Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je, jak slyšíte, pan Joe Doležal. Výborně, výborně, byli jsme přerušeni. Přesně, nevadí, akorát to vyšlo, takže pane Doležale, dobré poledne u vás, vážení přátelé, dobrý večer u nás. Tak. O, dobrý večer u vás a dobrý den u nás. Ano, přesně tak. Všem posluchačům, my už jsme vlastně na vlnách, že jo? Ano, my už jsme přímo ve vysílání, ano. Už ano, odezněli. Ano, výborně, protože já jsem to měl přerušený, tak ano, kvůli tomu jsem to protočil. Udělal jste velice přesně, akorát skončili obě dvě znělky. Výborně. Tak vidíte, jak to máme naplánované. No, ano, ano. Je to skvělé. Skvělé. Tak, pane Doležale, začít? Ano. První asi nejdůležitější věc, a to je dnešní rezignace britské premiérky Theresy May, která se snažila, nebo nesnažila, já nevím, to je moje otázka. Jak vy se díváte na působení paní Theresy May v čele britské vlády? Já, abych vám řekl pravdu, osobně nevím. Co se týče mýho pocitu, tak můj pocit je, že jsou to všechno lháři, současní politici téměř, to znamená včetně jí. Ona se údajně měla snažit o britský exit, že jo, z Evropské unie. Ale když jsem sledoval ty kroky, který vede různé politické kroky a jednání, tak to vůbec tak podle mě neukazovalo. Jako mohla být daleko tvrdší a ona neustále vždycky žádala o prodloužení rozhodnutí a další prodloužení. A další prodloužení. Mm-hmm. Takže vůbec to pozadí její a ta její vedoucí role, taky dneska to divadelní její vystoupení, jak tam mluvila, ukazují to, všichni se můžou podívat na BBC, na video, strašně snažila, že miluje Velkou Británii a jak je to skvělý a jako by se rozbrečela, ano, že to nemohla vydržet, tak odlišla. Takový teatrální je to všechno, nesedí mi to prostě, jako psychologicky to, co ukázala, vypadá sice pro normální lidi věrohodně, ale když vezmete vlastně její historii, to, co dělala a jak odkládala a její kroky, tak i tak, když si všimnete symboliky podle toho, jak oni vždycky natáčeli při jednáních nebo jak tam tancuje s Afričanama a tak, jako, tak prostě to bylo takový, jako sice byla jako politička, ale braná, ale přitom ta její forma, ten status byl zlehčovaný. Ten samej time, jako v tom čase, ve kterém ona byla natáčena, tak byla zároveň lehce zlehčovatelná, zlehčovaná. Mm-hmm. Takže celý tenhle, tohle divadlo, včetně dnešní rezignace jí, mě nesedí. Prostě ten New World Order, jak se říká, čeká, co pro ně bude nejvýhodnější a podle toho buď to Británii nechají vystoupit, nebo nenechají vystoupit, že jo. Tak to bylo takový, ta Theresa May, to je v podstatě takový intermezzo v té britské politice right now. Ano, já, naši politologové právě tvrdí někteří, samozřejmě ne sluníčkářský, že působení Theresy May v podstatě bylo prodlužovat setrvání Velké Británie v Evropské unii. Dokonce ona několikrát nabízela sněmovně, že budou opakovat Brexit. A já mám informace přímo z Anglie, že tam to totiž vypadá podle našeho mainstreamu, že Angličani se jim nechce z Evropské unie, ale dochází mi zprávy z Anglie od našich posluchačů, někteří k ní dokonce i volali, že to tak není, že lidi jsou na ně naštvaní, že chtějí vystoupit z té Evropské unie. Tak máte asi pravdu, ona dělala všechno proto, aby to pozdržela. Ale, přesně, pane Doležale, co říkáte na to, že před
velmi malou, krátkou chvíli založil bývalý předseda strany UKIP, Nigel Farage, stranu, britskou stranu pro Brexit a okamžitě vévodí britským preferencím. Má největší preference. Tak to asi také o něčem vypovídá o stavu britské společnosti, nemyslíte? Samozřejmě, máte pravdu, pane Kapale. Vždyť je to na bílé dni, ale víte, my nemusíme běžet až do Velké Británie. Nám je to jasný. Všechno to můžeme zůstat v domácí politice. Myslím, v tím českého státu. Teď to vidíte, lidi, já myslím, že většina lidí by chtěla ven z Evropské unie, ale ty takzvané, jak jim říkáte, sluníčkáři a tyhle vlez do prdelkové s prominutím, že to musím říct, Evropské unie, tak ty aktujou a hrajou to tak, jako vypadá, že jsme pro západní a že tam chceme zůstat. To je všude to samé. To je nejen ve Velké Británii, ale i u nás. A teď vlastně uvidíme, že jo, myslím, že máte volby dneska a zítra, je ano, to tak? Ano. Evropské unie. Takže budeme vidět, k tomu promluvíme extra, teda k tomuhle, k těmhle dvou dnům, ale je to u nás to samé. Teď zrovna myslím, jsem dostal zprávu, že na druhém kanálu našem, tím myslím Svobodný vysílač, mluví VK zase. A ten samozřejmě napadá, má poslední šanci napadat SPD a slyšel jste, co napsal za článek proti SPD a o videu. Ano. Jsem ho nečetl, ale slyšel jsem to, zavolali mi to naši posluchači, volali mi to, tak myslím, že známili, ano. Ano, takže vidíte, oni prostě bojujou a mně to připadá trošku až z naší strany, myslím z té strany, který s tím nesouhlasíme, s tou Evropskou unií, až jako marný boj, mně to připadá, protože, jak vidíte v případě Britů, tak oni vystoupili z Evropské unie a oni to budou odkládat tak dlouho a opakovat tak dlouho, dokud prostě nebudou mít povůli a třeba když budou chtít, aby tam ta Británie zůstala, tak v té Evropské unii zůstane, přestože lid rozhodl o vystoupení. A já se obávám toho, že to bude i v našem případě, to znamená v případě České republiky. Teď samozřejmě teprve se bojuje o politiky, které budou zastupovat vlastně tu Českou republiku v Evropské unii, ale když to vemu trošku jako, když to zvážím, vlastně tak je to zase prohra naše, protože my bychom vlastně o nějakých zástupcích v Evropské unii, těch takzvaných europoslanců, neměli vůbec mluvit. Protože tím, že o tom mluvíme a tím, že tam volíme ty europoslance, ať jsou nebo nejsou na naší straně, vlastně přiznáváme, že nemáme plnou suverenitu, nýbrž, že spadáme pod Evropskou unii. My de facto jakoby jsme přijali Evropskou unii, ale měla být jasně vymezená suverenita a jak je vidět, tak není. A prostě volí se do Evropské unie v podobě europoslanců, přestože bychom měli být suverénní. Asi tolik tomu. No. Ano, ono ta suverenita se zaprvé trošičku ztratila Maastrichtskou smlouvou a dokonala se Lisabonskou smlouvou, podle které, a to podepsal po velikém váhání a velkém nátlaku prezident Klaus Lisabonskou smlouvu, kde v podstatě jsme se zřekli naší suverenity tím, že jsme se podřídili diktátu o nadřazenosti práva Evropské komise, Evropské unie nad právy České republiky, nad právem České republiky. A tím prakticky jsme ztratili suverenitu. A co se týče těch poslanců, pane Doležele, já jsem slyšel krásný výraz
vojenského analytika, skvělého komentátora, pana Martina Kollera, který o těch volbách do Europarlamentu říkal, no my tam musíme nacpat co nejvíc odpůrců Evropské unie, aby do toho soukolí Evropské unie nasypali co nejvíc písku a on se zadrhnul. A to je krásný příměr, jo. Nemyslíte? Ano, je to ale podle mě trošku takzvaný zbožní přání. Protože, jak vidíte, co udělali s Terezou May, že jo, vlastně předseda vlády a musela zrezignovat. Dneska zrezignovala, ještě poplakala. Takže že, to soukolí, který je nadřazen ještě před vlastně poroučí Evropské unie, doporučuje řízení, který bude probíhat i v Evropské unii. A jak jsem říkal, oni se počkají a oni jsou ty, který ty peníze rozdělují. My peníze platíme do Evropské unie a oni je přerozdělují. Víte, to bylo staré rčení bankéřů, který říkali, nebo Ráčáda, buďme přesný, který říkal, je úplně jedno, kdo je u vlády, úplně jedno, jaký politik, dejte mi peníze ty země, ty kterýkoliv země a já rozhodnu, kdo tam bude vládnout, nebo já budu rozhodnout. To je případ té Evropské unie a potažmo České republiky, respektive provincie, Evropské unie, Čech je. No. Ano, je to tak, máte pravdu, ale tady trošičku už je jiná situace od těch voleb před 5 lety, protože tady se vytvořily protiunijní strany poměrně velmi silné. Nehledě na to, že Nigel Farage bude pravděpodobně vítězem eurovoleb se svými odpůrci Evropské unie a příznivci Brexitu, který tam teď budou ale taky, než odejde ta Velká Británie. Velmi silný je Matteo Salvini, který má 37% podle výzkumu veřejného mínění preferencí, 32% má ve Francii Marine Le Pen, takže k tomu se přidává Geert Wilders. Samozřejmě všichni tito jsou pomlouvaní těmi, kteří nepřejí ke změně v Evropské unii. Takže tam záleží na každém jednotlivci, jak si to vybere. A pokud by skutečně tyhle ty vlastenecké strany a strany, které jsou kritické k Evropské unii, kdyby tam získali hodně křesel, minimálně polovinu, tak by to vůbec nemuselo do budoucna vypadat tak ztraceně. Ale pokud se na to lidi vykašlou, u nás teda je tradičně nízká volební účast, horší je snad jenom na Slovensku, tak pak to bude horší a zametou s náma úplně. Ano, ano. Víte, já... Máte se opravdu takhle, ale já, když to sleduju jako nezasvěcenýma očima, to znamená nezasvěcenýma evropský očima evropské politiky, tak mi to připadá trošku, víte, já kdybych měl řídit třeba to dění v Evropě, tak udělám to, co je. To znamená, budu ten New World Order, ten celosvětový řád, bude tlačit na pilu, jako tím způsobem, že bude vyžadovat sloučení veškerých států, ztrátu té suverenity a tak dále a tak dále. A pak, když se budu chtít ještě vyhnout prozatím nepokojům a domácím válkám a tak dále, tak nechám ty strany těch domácích zástupců suverenity a nechám je založit strany, nechám je založit europoslance, aby si tam dali svý a tak dále, aby se lidi nebouřili, protože... Takže víte, abych vám řekl pravdu, já nevím, jestli já nechci házet pod nohy kameny, abyste mě rozuměl, ale nejsem si zcela jistý, že
to všechno není řízen stejně jedním subjektem. To znamená, jak jedna, tak druhá strana. Jako se dělá kontrolovaná pozice, jestli mi rozumíte, třeba VK, tak jsme o tom mluvili, jestli vůbec ta politika v té Evropě, prosím vás, berte mě, to jsou úvahy, to není pravda. To jsou moje úvahy, které vám to říká. Ale když bych to dělal já, tak bych to dělal zcela stejným způsobem a tím bych odložil vlastně spouru těch lidí do té doby, než bych chtěl, aby ty lidi začali a začala mela, což o tom už jsme kolikrát spolu mluvili, pane Kapale, jak právě napsal Albert Pike ve svých pracích, v tom dopise, jak to bude probíhat. Takže na jednu stranu vlastně si přeju, abyste měl pravdu a doufám, že to tak je, že se pletu. Ale na druhou stranu si nejsem dnešní zrezignování té Terezy May. Je to v podstatě důkazem toho, co říkám. Rozumíte mi? Ano, ale ona ta Tereza May je... I všechno, co se děje, kdybych to vzal ještě v potažmo, abych třeba působil na ty lidi. Jsou teď, to odbočuju trošku, ale je to souvisí to s tím, kde jsou velké průtrže mračen, kde jsou obrovské větry, kde je nezvyklé počasí, že padá sníh. To všechno není samo sebou taky. To je taky řízen vlastně v podstatě pomocí chemtrails, neboli kropení. Jo, takže když to vzal z této stránky, že s tím, že uvažuju správně, tak by to do sebe všechno zapadalo. A je vlastně to razítko, který by po těm bylo, je dnešní Tereza May. A nehledě k tomu, já nevím, třeba se k tomu ještě taky dneska dostaneme, ale znáte Nancy Pelosi, jak se píše. To je tady předseda demokratů ve Spojených státech. Tak ta včera, včera jsem byl na chvilinku si zacvičit a koukám na televizi, tam mají televize, protože já jinak to nesleduju, já bych to jinak nevěděl, než by mě došly zprávy, ale tam prohlašovala, aby takový nepřímej jakoby návod na to, aby byl atentát na Trumpa, nebo co. Ona říkala, já apeluju na podpůrci nebo lidi, kteří podporují Donalda Trumpa, na jeho rodinu, na jeho ochranku, aby ho nutili k přerušení jeho jednání. Jo? Hmm. To je absolutně nezvyklý. To je už asi dva plátky se zmínili, že je to nepřímé vybízení k atentátu vlastně na prezidenta. Jo? A Nancy Pelosi, to je předseda demokratické strany. Což je a vlastně už včera začala, po tom, co prohlásila, říkala, že uvažuje o impeachmentu. To znamená, že oni zřejmě začnou, nebo vypadá to tak, ještě to prosím vás není, neberte to jako bernou minci, ale zase by to odpovídalo, když ho budou impeachovat, toho Trumpa, i když nemají proč, nemají zač, tak to vlastně tu jeho šanci na znovu zvolení celá přeruší. Ano, bude mít menší šanci, protože se řekne... Rozumíte mi, ano, že když on... veme... Ano, rozumím. Že za něco jsou souzený, že není v pořádku, že něco kriminálního udělal. A tak dále, a tak dále. Ale víte, čím ho taky mimo to k tomu nutí? Oni ho nutí a zatím tady o tom tak píšou, aby napadl Irán. Ano, protože on, když napadne Irán, vyhlásí nouzový stav, tak potom má neomezenou moc a přeruší i v podstatě třeba návrhy těch demokratů. Takže
víte, co tím myslím? Takže jasně. Oni ho nutějí po tyhle stránce, ho vlastně jako znevážili a chtějí ho dohnat k válce s Íránem, ať už z jakýhokoliv důvodu, protože jinak se těžko z toho vyvlíkne, z toho impeachmentu. Oni, když ho budou soudit, protože šel pro mlíko a koupil kyselý mlíko, tak a budou ho za to impeachovat, tak je to úplně jedno, protože ty lidi, ty mají pamatovat, ty si tak pamatujou, dejme tomu týden po tom, co se o tom předmětu jednalo, o čem to bylo. A pak už si ale budou pamatovat, ne o co šlo, o kyselý mlíko, ale budou si pamatovat, že je impeachovaný. A automaticky to slovo impeachment vlastně v přeneseném slovu znamená, že proved něco kriminálního. Jo, takže... Jasně, takže ano. Takže všude vlastně po celém tom světě, když to vezmete z celkovýho nadhledu, tak je jasný, že je tady nějaká jiná síla, že to nejsou v obyčejní Evropská unie, obyčejní volby do Evropské unie, které probíhají u nás teď. Taky můžeme si po přestávce potom spolu o tom promluvit, čím to musíme vlastně, o tom skřítkovi, jak se jmenuje, Lang? Lang, ano, no můžeme teď ODS, potom, se o tom zmiňte, no to bylo něco příšerného. Dobře, může. No to je taky zajímavý, to vypadá příšerně, ono to příšerný je, že si to vůbec dovolí, to ano, to máte pravdu, ale v podstatě zase, to byla, jsou volby, že jo. A on jde, nebo já nevím, dva dny nazpátek, co tohle prohlásil, to je zase odpoutání trošku pozornosti od toho, co se děje, to znamená od vole. To myslím byl jeden takový, jedna taková záminka, ale daleko, já nevím, jestli já jsem o tom napsal na Facebook a nevím, jestli to lidi četli, je, že on specifikoval ten Lang. Víte, nejde o to, že někdo napíše toho zabiju, nebo v emocích prostě řekne, já tě zabiju, nebo tak. To kolikrát lidi řeknou a jsou rozčílená tak. Ale ten Lang to neříkal v emocích, ale specifikovaně ty slova, které mě uvízly v paměti, je podříznou. Jo? Ano. To je to prohlásil o prezidentovi. A to je vlastně zase symbolika. Zrovna tak tenkrát, jestli si pamatuju, jak jste mě pomohl a jak jste čet to trestotvrdné oznámení kvůli těm trenýrkám. Ano, ano, ano. Červený. Ano. Já jsem tenkrát poručil a napsal jsem mi do prezidentské kanceláře, že byl nějaký trest. Já nevím, trest byl směšný, ale to ty neziskovky a tak dále a tak dále. Tak tohle to je zase symbolický akt. Víceméně v přeneseném slova smyslu to znamená, že by mohli vás začít akce, to za prvé. A za druhý, víte kdo tímhle způsobem podřízne? Ano, no jistě. Halal, porážka, ano, že ano, ano. Jo, neboli... Ale on se k tomu... Takže, ano. On se k tomu vyjadřoval jako v tom systému halal, protože halal, při halal porážkách se nepoužívá krev, ale spaluje se a on to tam taky napsal. Jo, tak to bylo přesně popsaná halal porážka, ano. Nečet, ale víceméně, ať je to tak... On vám to vlastně teda, jak jste říkal, že to tam napsal, tak vám to vlastně řekl. Je to na bílé dni. Ano. Takže není jenom obyčejná vlastně urážka a nabádání k trestným účinu. To není jenom obyčejný, to je víceméně symbolika. To, co udělal a to, co prohlásil. To znamená, že teď vlastně, já nechci zase strašit, nebo síčkovat, jak říkáme česky, ale v podstatě je to nová zeď, je to postupná fáze ztráty suverenity pro Českou republiku. Víceméně Čechy už teď a provincii Evropské unie. Tak tohleto je dle mého, tohleto prohlášení toho Langa, je víceméně, on doví, jestli vůbec věděl, jestli mu to nedali
jenom napsan na kusu papíru, co má říct. To nevím. On se to doma naučil na spaměň a za to dostal odměnu 100 000 korun. Určitě to žertuje, já to nevím. Tak kdo ví, jestli vůbec věděl, co říká. Tu závažnost těch slov, který použil, jestli vůbec on to evidoval. Protože podle fotky, kterou jsem viděl na Facebooku, jako ne, že by že jo, do zvláštní školy patřil, to bych říct nech, takovým průměrným dojmem člověka, ne nějak dvakrát, že by pobral, no to je jedno, nebudeme o tomhle mluvit, ale víceméně nepřipadal mi na to, že vlastně věděl, co vlastně řekl a že by použil slovo svině. Možná, že by použil slovo podříznout, ale určitě by nepoužil vykrvácet a tak dále. Tohle všechno tyhle ty slova, že to tam napsal, tak víceméně, jak vám říkám, to je pravidlo a ty lidi si to neuvědomují. Než k něčemu přijde, jako většímu, nebo k určitý fázi v dějinách nebo určitýmu období v časovém období, který probíhá v tom státu, vždycky vám to ty lidi, kteří to řídějí, musí říct nějakým způsobem a když jako razantní, no, tak vlastně s tím souhlasíte, musíte, a tím pádem to na toho, kdo s tím souhlasil. A to bohužel bylo v případě těch trenýrek, protože já vím, vypadalo to směšně, ale směšný to nebylo. A to je druhý vlastně případ, který já vám to říkám, že bude teda za naší relaci a uvidíte, jestli byla v tom pravda nebo nebyla. Ale je to upozornění, že nejde o obyčejnou urážku nebo obyčejné navádění k trestní činu. A obzvlášť o takovýhleho skřeta, tam odinkať z ODS, nebo kdo to byl. Ne, to je promyšlen, to dostal instrukci, dostal tu instrukci od nikoho zvenku a jenom vlastně tlumočil na příklad, jak řekl. No, asi tolik tomu. Ale přitom to bylo zase načasované velmi nevhodně. Prosím? No, že vy jste si zakouřil za tím, co jsem tady měl proslov. Ne, já tady nekouřím ve studiu. Já vůbec... Já ne. Nám to trochu zlobí. Pokračujte. Já tady vůbec tady nekouřím a vůbec nikdo tady nekouříme v celém domě. Máme vyhraženou verandu na kouření. Tak jsem si nezakouřil. Ale já jsem chtěl říct jinou věc, pane Doležale. Ano. Ono to bylo nešťastné načasování, protože to bylo asi 2 dny před volbama, nebo 3 dny. A řekl bych, že to odradilo eventuální příznivce ODS k tomu, aby tu stranu volili do toho Evropského parlamentu. Že to bylo podle mého nevhodně načasované. No, ono pro stranu ODS možná ano, ale ne pro ty lidi, kteří řídějí ty volby eventuální a řídějí celou politiku Evropské unie, včetně politiky třeba naší, že jo, České republiky nebo Čechie. Já víte o něm, já mám výhodu a nevýhodu tu, že v podstatě nežiju u vás. Takže já nejsem ovlivněný třeba sdělovacíma prostředkama, různýma besedama nebo politickýma programama, protože já jednak televizi nesleduju vůbec, ani tady, natož vaši a tak dále. A když to tak beru z celkového pohledu, víte, říkáme třeba to, že pan Klaus byl, prezident Klaus
byl skvělý v tom, že odmítal podepsat tu smlouvu, že mu bylo vyhrožováno a tak dále. Ale na druhou stranu si říkám, to byl, teď on přeci kde pracoval, v prognostickém ústavu, že? Ano, ano. Teď jako náš prezident Zeman a tak. A tak si přemýšlím, ten člověk, ten, aby byl třeba velice, tak musel vědět, co tím způsobí. Víte, já se ho snažím odsuzovat. Já vám jenom říkám moje úvahy. Alespoň tak bych uvažoval já. A stejně to nakonec podepsal. Ať tam bylo cokoliv. Prostě ale podepsal to. Tady už dějiny nebudou zkoumat, jestli vy jste podepsal kvůli tomu, že vám chtěli zabít děti, nebo jestli jste podepsal protože jste lhal. Ale dějiny už budou rozpoznávat, ano, vstup do Evropské unie podepsal a skončil. A ten jevci alespoň by měl být, by tohle měl vědět a měl by si taky uvědomit, že samozřejmě to není otázka podpisu, ale je to prognóza na dalších, já nevím, 50 let, to ten čin, který udělal. A zase tady platí to pravidlo, že oni vám dají vědět, oni vám nabídnou, ono se to stane anyway, jako ta věc, že by to bylo podepsan, ať by to podepsal nebo nepodepsal Klaus, ale řeknou to, dají to vědět, a když tím byli, Klaus to podepsal a lidi s tím potom ve finále souhlasili. Takže zase ta Karman spadá jako na ten New World Order, na ten nový světový řád, ale nejbrž spadá na vás, na lidi. Jo? Já vím, že lidi se cítí osamocen a že si říkají, co já s tím zmůžu, nebo co jsem měl dělat. Já si myslím, co já si pamatuju, že to bylo hlavně každému jedno. Oni lidi nepřemýšlejí jako dopředu. Jak jsem říkal, pamatuju si týden, 14 dnů, co se stalo, a potom už si nepamatuju. Protože víte, ono, když to rozebíráme, už celá historie, já se nechci opakovat, ale kam zase míříme? K Německu? Nebo Babiš dělá pro... má peníze uložený v německé bani. Kam to zase celý směřuje? Tady mně připadá jako, že u našeho národa není to vyvinutý to historický vědomí, aby si uvědomili, co vlastně dělají teď. Oni v záchvatu toho, že dostanou dotace, nebo že uvidí peníze, nebo že se mají dobře, nebo že dostanou od někoho barák, nebo to znárodňování za komunistů. Já neříkám, ale lidi se měli jako lepší, ale taky to nebylo správné zřízení. Já furt si myslím, že nejlepší zřízení je tady ve Spojených státech. Anyway, ale tady hold jako víte, ono, když to rozebíráme eurovolby, absolutně já podporuju SPD a podporuju Okamuru, to říkám tady na vlnách přímo. Odsuzuju chování toho pana VK, nebo jak se jmenuje, nebo Václav Konopník, whatever jeho jméno je, tak to vám říkám otevřeně svůj názor, ale je mi zcela jasný, že k tomu ke všemu nemuselo dojít, ale došlo. Ale to je prostě tím, abych to shrnul, že ty lidi si neuvědomujou vlastně historii a nemají, to není jenom historie, oni si to uvědomovat nemusí, ale měli by mít v sobě takzvané to, ten pocit už od narození toho historického vědomí, ke komu přináležejí, jestli dejme tomu k Němcům nebo ke Slovanům,
a tak dále a tak dále. Jako když máte, když se narodí malinký miminko, dítě, tak dobře už ví a rozezná, co je špatně a co je dobře, když mu někdo ublíží, když má hlad. To všechno už má od narození tyhle reflexy. A my bychom měli mít tenhle reflex, jako mají třeba Slovani opravdoví, ale my ten reflex nemáme a podle toho bohužel vypadá celá naše politika a podle toho se vyvíjí současná politika a podle toho to taky všechno dopadne. No. Víte, asi tolik tomu. Ono, pane Doležele, tady je, ten problém je horší. Tady se stává, že ta stará generace lidí, kteří žili produktivním životem ještě v minulém režimu, i v tomhle tom polistopadovém a umí srovnávat a měli možnost srovnávat, tak těch lidí ubývá. A přibývá těch, kteří se narodili buď těsně před 89., že si z toho nic nepamatujou, anebo po 90. roce, a ty už mají úplně vymité myšlení. Ty už jsou tím systémem totálně vymítí. Jsou samozřejmě čestné výjimky mladých lidí, kteří poznají, že je manipulují a že je oblbují a nevěří tomu. Ale ta většina tomu věří. A nejhorší je, pane Doležele, že oni takhle přes ty různé své neziskovky už oblbují děti i ve školách. Jo, to je, ano, to je něco zrůdného. A přitom u nás v zákonech máme, že ve školství na všech stupních musí být apolitické. Ale na ty neziskovky to asi neplatí, které jsou placeny od SRŠ a z americké ambasády. A nebo i z našeho rozpočtu. Ano, jistě, to máte pravdu. Řekl jste svatou pravdu. Tady je problém s tím, jak jsem říkal, to historický vědomí, s tím by se měl člověk narodit, pak by i ty mladí, v podstatě jako je to třeba v Rusku, měli ten základní půd, což u nás není. A řekl jste správně, že ta generace v podstatě, ještě co my jsme zažili a ta předešlá generace pomalu vymírá, že to vlastně přichází tam, kde to ten celosvětový řád chce mít. To znamená, že ta memory, neboli ta paměť naše, kdy já jsem teda válku už nezažil, ale zažil jsem 68., zažil jsem komunismus, zažil jsem školy komunistický nebo zdravotnictví komunistický a tak. Takže já vím, o čem mluvím, když to ty mladí nevědějí vůbec nic. A když jsme teď mluvili před chvilinkou o tom, že ta paměť, na co si lidi pamatujou, se omezuje na 14 dnů, tak co byste o těch mladých lidí chtěl? Oni mladým lidem dají 50, dají jim koblihy nebo nějakou tu uzeninu Babišovu, řeknu, Babiš, tamhle služebníček Merkelový podává ruku v předklonu. Co byste chtěl po těch mladých lidí? Ono je to nakonec pochopitelné, rozumíte mi? A vlastně, a teď už to tvrdil Goebbels, tvrdili to jiný, dejte mi do ruky mladí lidi a já vám udělám stát, jaký chcete. A to je případ i u nás. Já když sleduju třeba, já tam nežiju třeba jako vy, ale když sleduju třeba útržky z těch videí, na který se třeba podívám, no tak oni nejen, že nemají téměř vůbec žádný znalosti, co si myslím, já nevím, třeba matematiky a tak dále, ale už vůbec ne historický. A to je taky důvod, proč třeba u nás tady, že přeskakují zase, neučej, jako u nás se učili dějiny, tak tady se neučí dějiny. Oni o to nestojí, ten řád, který nás jako lidstvo vede, oni nestojí o to, aby ty lidi si pamatovali. Protože jako vy si pamatujete, nebo já si pamatuju, co to bylo, jak Němci stříleli nebo vyvraždili celý vesnice v Čechách, nebo jak stříleli do žen v Rusku a do dětí. To my si pamatujeme. Ale ty mladí si myslí, že jsou to už jenom nějaký pohádky, nebo že jsou to ty filmy, které vidějí nějaký
nějaký nesmysly a nevěnuju tomu ani pozornost, protože věnuju pozornost tomu, jestli mají mít náušnici v levém nebo v pravém uchu. Takže to po nich ani chtít nemůžete. A bohužel ta historická paměť je taková, že k tomu, k čemu má přijít, zase přijde, aby si lidi uvědomili, že je všechno úplně jinak. A bohužel já jsem rád, že jsou volby do, teda rád nejsem, ale schvaluju, že do těch evropských voleb jde náš Tomi Okamura, ale prostě na druhou stranu je to strašně smutný, protože to o tom by vůbec mezi náma nebo o nějakých volbách do Evropské unie neměla být řeč. A když, jak jsem vám před chvilinkou řekl, to vemu postupně zpětně, historicky, krok po kroku, až k tomu prezidentovi Klausovi, já nevím, inteligentní je všechno, ale neměl to dělat. Nevím, co tam bylo, co k tomu přimělo, ale on musel vědět, on musel na rozdíl od lidí vědět k tomu, čemu to dojde, věděl, když pane. Pracoval v prognostickém ústavu. On to věděl, pane Doležele, já vám řeknu, co tam bylo. On, prezident Klaus byl posledním představitelem státu, který podepsal Lisabonskou smlouvu. Česká republika byla úplně posledním a ze měsíc a půl, skoro téměř dva měsíčním zpožděním. A prezident Klaus to podepsal proto, že už byl vytvořen tým lékařů, psychologů, psychiatrů, kteří by ho bývali zbavili své právnosti, zavřeli by ho někam do nějakého blázince a tam by nebylo vůbec vyloučeno, že mu udělají třeba lobotomii anebo chemicky nějaký ty. A z tohoto důvodu, pod takovým tlakem Klaus podepsal, a já se vůbec nezastávám teďka, pane Doležele, Klause, já mu nemůžu přijít na jméno kvůli tomu, že nám tou svoji privatizací nechal rozkrást kolik bilionů korun. Jo, tři, dokonce jsem slyšel 4 biliony korun majetku. Tak to je jeho dílo. Ale tady, co se týče Lisabonské smlouvy, on buď to podepíše, a nebo zkrátka nebude. Já vím. Víte, to je taky otázka druhá. Jestli to ty zprávy, které jsou vydané na public, to znamená, který my víme, nebo to, co se říká, že mu vyhrožovali, nebo byly připraveny zprávy, to je třeba zase jenom další taktický tah. Je to možný. Tomu, aby to v historii potom bylo zdůvodnitelné. Víceméně tomu všemu se dá předejít. Za předpokladu, že se smíří s tím, že nebude prezidentem, řekne, že bude mít prezidentskou řeč a na Václavském náměstí řekne popravdě všechno, co ví. A ať ho sesaděj druhý den nebo nesesaděj, ale lidi to budou vědět. Pak, když vy nezahrnete další subjekt, větší subjekt, to znamená lidi, k tomu, aby se získala nějaká objektivní skutečnost a furt tam a stále do dneška tam hrajou jenom politici, tak nikdy nedostanete dobrou society. Vždycky dostanete jenom paskvil ze society. Society, správná společnost, musí být zahrnutý jednání politiků dohromady s lidma, jako takovýma. Jo? Jako za starého Říma, dejme tomu. Ne už toho zkaženýho Říma, ale jak to začínalo, kde ten lid měl právo volit. A ne, že potom vyloučíte a ještě to těm lidem řeknete, že je to plebs, který ničemu nerozumí a který nemá právo volit. To, kdyby se stalo za starého Říma, ještě toho prvního Říma, tak ty lidi budou a ty politici nebudou druhý den žít, že jo. A bohužel tohle to se nedá, nebo se nepraktikuje v současné společnosti, tak ty politici si dovolují čím dál tím víc. Teď ty politici, což je vlastně mafie, to nejsou politici, aby jsme si rozuměli. To jsou mafiáni, to je mafie. Jsou politici, jako je samozřejmě Okamura, ale těch je málo. Ale jinak je to všechno politická mafie, která víceméně si udržuje ty svoje posty, protože víte, co se stalo?
teď už to není funkce vlastně toho státu, jako státu, který má být. Teď lidi plní jenom funkce poplatníků a ty, kteří jsou u moci, tak plní funkce spotřeby těch peněz a ty peníze, jelikož si je neumějí vydělat a nevědějí, jak je vydělat, protože nejsou opravdoví politici, tak získávají tím, že se nechají uplácet. To znamená, kdo dá víc. No, jako v našem případě třeba Evropská unie, Babiš má faktory zvenku, třeba je fajn na druhou stranu, no ale pravda je taková, ten ani nemůže chtít, aby jsme vystoupili z Evropské unie. Ale vemte toho, kohokoliv vemete z českých politiků, ty zaprodance, co jezdí na ty sjezdy, co vrátili majetek církve a tak dále. To, rozumíte mi, my hovoříme o politicích, ale to nejsou politici. To jsou zaprodanci, kteří využívají politických funkcí k tomu, aby se obohatili. A teď přijde další stage, neboli stupeň. Tohle byl ten prvotní stupeň a druhotný stupeň je, že tyto lidi samozřejmě jdou na ty funkce, aby brali nejen ty obrovské platy, protože normální lidi budou chudnout, ale zároveň se tam dostávají, protože díky tomu, že ovládají tyhle státní funkce, oni rozhodují o státních zakázkách, ten politik bude fungovat jako největší, dejme tomu, staršina v tým mafiánský organizaci, gangsterský, který říká, ano, ty dostaneš tu zakázku, ale dáš mi, dejme tomu, já nevím, 40 milionů. Jo? A dostaneš, protože on to neplatí, ale má tu moc, že rozhodne, že stát, i když v podstatě nemluví v dobro státu, ten stát zaplatí tomu člověkovi, tomu jeho kamarádovi nebo mu dá smlouvu, takže získá peníze. Tak tady už se v podstatě ani o politiku nejedná. Tady to postupně přichází už tu šlechtu těch, zvanou šlechtu těch gangstérů, mafiánů. Protože, jak jsem si všimnul, ta republika vlastně, to už jsou skladovací prostory nebo výrobní prostory pro Volkswagen, řepka volej, volej na polích místo chleba pro lidi, protože tomu neděli, že musí zničit zemědělství. Kdyby si lidi otevřeli oči, tak vlastně vědí, že jdou do záhuby, tak by proto něco udělali. Já už jsem to říkal, já nevím, před 2 lety, k čemu bude muset dojít, aby ty lidi otevřeli oči. Samozřejmě záleží na tom, jestli nebude pozdě, ale zatím je pravda taková, že lidí je stále víc nežli týhletý mafiánský spodiny. Otázka je ale samozřejmě k tomu, že to už bychom se dostávali zase do prozaické spirituální sféry, jestli ty lidi nezapomenou vůbec historii a tak, protože se v současné době u nich pomocí té techniky a DNA vyrábí ta třetí sféra DNA právě taky pomocí toho kropení, protože to je to, co by mělo potom z lidí udělat otroky. A za pomocí, oni píšou lidi 5G, já nevím, jestli víte, pane Kapale, 5G, ten systém telefonní. Ano, to víte, že jo. Tady se to taky probírá. Ano, ale je to ještě lidem nepřesně podan, protože to je samozřejmě, teď ty lidi vystrašejí a pokým dají, samozřejmě, že je to jedovatý a to 5G pro lidskou konsumpční a vzlášť pro telefony a tak, ale ono je v podstatě všechno jedovatý. Od stravy počínaje přes léky a vaccination neboli očkování. Furt, ale přijdou daleko horší věci. To je, přijde na krátkou dobu po 5G, u které se počítá, že lidi odřeknou, protože zveřejnili pro lidi, co to 5G vlastně dělá, takže samozřejmě lidi se budou bránit a budou se bránit
takže to jim dají, pak na chvilinku přijde 6G, neboli 6G, a pak přijde takzvaný, by měl přijít internet všeho, se tomu říká. Jo? Takzvaný internet všeho se to bude jmenovat. Že všechno bude přenášet, bude jakoby, když bychom to přirovnali k radioaktivitě, tak to všechno bude jakoby radioaktivní. Strašně malinko, ale bude, a všechno vlastně bude přenášet ten signál. A pak, až tohle nastane, tak by mělo dojít k tomu rozhodujícímu předělání tý, toho té třetí DNA, DNA, jak říkáte. Ale o tom bude mluvit jinak, jindy teď. Dneska jsme říkali, že budeme mluvit o politických záležitostech, takže asi tolik k tomu. Já bych ještě dodal jednu věc, pane Doležale. Víte, co je největší tragédie? Ano. Že ti lidé si volí ten svůj špatný osud sami. Ano. Já jsem psal... Když o tom mluvím, ano, přesně tak. To jste řekl pravdu. Ano, přesně tak. Oni, vemte si, Babiš, ten, oni ho ty lidi, on má teďka přes 30% preferencí, pořád. Přitom je nachytaný na lži. Jeho poslanci hlasují dobře, jinak, než on říká. Dělá si z nás šprťou chlata. A ti Češi, ti voliči, mu pořád věří jenom proto, že dělal důchodcům 900. Ale že jim druhou stranou peněženky vytáhne z 1500 z kapsy hned, nebo z té peněženky, to ty lidi nevidějí. A ano, furt ho budou volit. Je. Ano, já vám věřím a souhlasím s váma. A to je bohužel ten Damoklův meč, který ano, na lidma visí a nejen v naší republice, to je v podstatě všude po světě teď. Ale víte, na jednu stranu tady mluvíme o vlastenectví a lidi tady protestují a souhlasí, teda nesouhlasí a litujou a na Facebooku píšou, napadají a tak dále, ale přitom nic neudělají. Víceméně to je souhlas, rozumíte mi? A tyhle ty lidi, kterým mu dali preference, tak udělali, já nevím, jestli to udělali místo za jednu koblihu, za dvě koblihy, nebo proč to teda udělali, ale jak jsem říkal, no, já nevím. Už jsem vám minulý vysílání řekl, že já nechápu dost dobře uvažování lidí a je to prostě smutný. Přitom ta náprava jakákoliv celkovýho dění je velice jednoduchá. Jako jsem říkal, při očkování, kdy malým dětem dávají poison neboli jedovatý injekce a ty matky to teď dřív mohli říct, že to nevěděli, co v té injekci byly. Teď už to všichni vědějí a přesto jim tu injekci si těm dětem nechají dát a řeknou, co máme dělat. No to je to velice jednoduchý. Přijdu a zorganizuju, nebo ani nebudu organizovat a řeknu, tu injekci nedostane. Je to vyřešený. Ale pane Doležale, u ano, vás máte očkování povinný a ten rodič, který by nenechal očkovat dítě, ty vyšel do vězení. Taky je to já povinný. Vím, já jsem to slyšel, ale bohužel to je, ano, je to pravda, ale rozumíte mi, kolik je u vás policajtů? Já nevím, 100 tisíc? Kolik je tam lidí? 17 milionů? Ne, u nás je 10,5 milionů. No v Čechách, máte pravdu, já jsem zapomněl. Tak dobře, ale furt je to 10 milionů proti, já nevím, milionů nebo 100 tisíc policajtů. Rozumíte mi? To je, všichni vidějí ty obrázky a přirovnávají lidi k ovcím. Oni skutečně ty ovce, bohužel, že to tak musím říct, jsou. Ano, máte pravdu, má prostou pravdu. Něco jiného je, když mi veme politik 50 korun, tak řeknu, no, dobře, ale kvůli tomu nikoho nebudu zabíjet, nebo nebudu protestovat, nebo tak, ale když bude moje dítě ohroženo, že na zdraví, ano, tak jako už je to zase otázka druhá. A když máte rodinu, každá rodina má dítě. Dřív nebo později, každý, kdo se narodí, bude mít svoji rodinu a vidí, co to se děje. A jak
jak jsem říkal, já jsem o tom taky už mluvil, že ty děti, které prostě tím očkováním jsou zmrzačen, tak dřív bylo asi 17 tady u nás k jednomu, dřív to bylo 70 v 50. letech jednomu, teď to je před 10 lety to bylo asi 17 k jednomu a teď říkají, že do 5 let bude každý druhý. Ano. Takže ano. Víte co, zase to starý naše pořekadlo, že když proti tomu nic neuděláte, tak s tím souhlasíte. Jako vykřikovat do etéru, to umím taky, jako do rádia, teď budu vykřikovat, můžu vykřikovat, co chci, ale důležitý není to, co říkám, ale to, co udělám. V tomto právě to je právě ten problém těch lidí a celý politický situace. Oni lidi vidějí, že do nich to nejsou ani politici, ale mafiáni, oni do nich kopou, oni na ně plivou, oni jim říkají, že jsou bezdomovci, oni je připraví o OKD byty, oni je prostě, rozumíte mi, nejenže, že se to stalo, nejenže se o tom mluví, nejenže to ty lidi vědějí, ale oni proti tomu nic ani neudělají. Ne, ale ani oni ne, se, na co se spoléhají? Jako na naší naše soudnictví? Nebo na co se spoléhají? Na naší takzvanou akademii, kde Kohout tancuje nahej se smyčkou v oběšeneckým provazem na krku tady před bankou, že ho tady zavřeli, nebo chtěli zavřít tady u nás v Americe a u vás vyučuje na filozofické fakultě. To je nějaká akademie tohleto, nebo starosta Novoty, který ukazuje zadek a pohrdá Čechama, říká, že mají masný hubě od větrnic a ještě se vysmívá, ještě to celebrity. I mean, come on, guys. Jako, já nechci nikomu nic vyčítat, ale víte, všeho do času, takže tohle si lidi musí uvědomit. Teď vidíte, tady vám řekne Lang před dvěma dněma, že vám podřeže prezidenta, nebo že by bylo dobrý a jako byly nějaký demonstrace, nebo tak asi s tím lidi souhlasí, no, takže se nedá nic dělat. No. Tak nesouhlasejí, tady mu nadávali, ale jako demonstrace se k tomu nedostalo. O demonstracích si ale, pane Doležele, řekneme po přestávce. Máme teď 21. hodinu, pustím vám ty vaše písničky, jsou tady pečlivě připravené, Martin mi je tady připravil a ve čtvrt na 9 se, ne, na 10 se opět uslyšíme a budeme si povídat dál, ano? Ok, výborně. Tak pouštím ty písničky. Je po přestávce a volám pana Josefa Doležala do LA, slyšíme se? No, slyšíme se, vy mě nevoláte, protože já jsem celou dobu na lejně. Já vím, teďka jsem to měl vypnutý, víte? Že já vás zaregistruji okamžitě. Tak, ale slyšel jsem, že tam byly nějaký technický, psali mi lidi technické problémy, že nám vypadávaly mikrofony. Ale vypadával Skype. Že to... Ne mikrofony, Skype vypadával. Nebylo to jenom u nás, ale teď mi říkal Martin Dukát, že to vypadávalo i VK. Takže tady byly nějaké poruchy Skypeový asi. Jo. Ano. My jsme se, pane... A kdo to je VK? Víme už, kdo je VK? Nevím. Ono se to zjistí. Když pracuje na jeho utajení asi takových 25 lidí, tak to trvá chvíli, že se to člověk doví. Přesně tak. Já mám informace zprostředkované od předsedy Bezpečnostního výboru sněmovny, kterého se ptal Tomia Okamura, jestli by se dalo, kdyby se eventuálně dalo za poškozování a pomluvy toho člověka trestního známení a on je vázán služebním tajemství, ten předseda toho bezpečnostního výboru sněmovního, nicméně řekl, že to je bezpředmětné, protože přece nebudou vyšetřovat sami sebe. A já si myslím, no, že to hovoří úplně samo za všechno. No, ono, jako ty jeho hlášky a to, co říká, tak říká takový novinky, jakoby,
které jsou svým způsobem zajímavé, ale na druhou stranu hold bohužel bojuje proti SPD a jinému politické straně a hnutí, který by pro lidi mohlo něco udělat. Přesně a tak. Pro tu Českou republiku. Že? A z toho je jasně vidět. A pane Dodeš, ale víte, co je zajímavé? Vždycky před volbama, před jakýmikoliv volbami se dělá agitka proti těmto vlasteneckým stranám. Skončí volby a přestane. A přijdou další volby a zase začne. Je úplně směšnej. No, já se divím, to lidé... máte absolutní pravdu. A to je toho, proč já právě jsem si toho všimnul. Protože ještě jak byl na té, vlastně u vás, jak to vlastně před těma volbama pro SPD, jak proti ní. Říkal, tenhle ten člověk to nemyslí, že by chtěl, a neříká kvůli tomu, že chce informovat lidi, ale říká, dělá to proto, že tu stranu nebo ty lidi chce poškodit. Že? To bylo evidentní. A víte, když dává třeba, jsem tam dal zajímavou informaci a pravdivou informaci, někdy taky on toho má tak rozdělen, že ty pravdivý jsou většinou mezinárodní, který se dají ověřit a ve kterých se nedá moc lhát. No a pak jsou, který se dá něco přidat, přemyslet a přitom. Ale jako rozhodně, abych vám řekl pravdu, tohle není práce jenom tohohle konopníka. To je práce několika, já bych řekl, většího týmu lidí, ano. Který musí shánět zprávy, překládat články, sepsat mu, o čem má mluvit, v jakým období časovým, o čem má mluvit, jako jak jste říkal, před volbama, že se má zmínit a nebo poškodit SPD tím všem videem, čímkoliv. Víte, jsem dostal taky takovou zajímavou zprávu. Jedna posluchačka psala, co si o ně myslí, a mě tak napadlo, a říkám si, aby nakonec neměla pravdu. Víte, jak mluví proti židům, ano, a zednářím a proti židozednářům a proti týhle židovský klice a týhle židovský klice. A ona tam, já to řeknu jenom zkráceně, ona mi tam napsala, mně připadá, protože tam měla zkušenosti nebo má zkušenosti zřejmě podle toho, jak se vyjadřovala a jaký výrazy používala ze židama obecně a i s tou historií židovskou, tak ona neřekla, že jí to připadá. Ona to prostě řekla s jistotou, jako že tomu tak je. Hmm. A řekla, že ten VK nebo jako Václav Konopník, že on je ten žid, ten židozednář, a že se tam nějakým způsobem pohádal s těma dle a že se jim tak mstí. A proč si říká VK, nejen kvůli tomu ty takzvaně, jak on tvrdí, anonymitě, ale že když žid má podle té historie se něčemu bránit, nebo ten židozednář, nebo má něco vyšetřovat, nebo má s někým bojovat, že musí znát jeho jméno. A jestliže ten člověk, oni ne, že by ho neznali, oni ho znají, ale jestliže on použije zkratku, to znamená VK, a ne plný jméno, takže oni jako správně nesmějí, nebo já nevím, nejsou oprávněn říci víc nebo prozradit věci a tak dále. Mm-hmm. A tak dále. Takže já si myslím, že máte pravdu vy v tom, že určitě budou bojovat sami proti sobě, protože tady je ve hře víc lidí a podle těch informací musí mít interní informace. Tak tady bude i něco víc a podle toho, jak víte, protože jako když budeme dejme tomu placen od někoho, aby jsme v něčem zájmu nebo nikoho zájmu mluvili, tak to budeme dělat a budeme to dělat tak, aby to vypadalo hlavně nezaujatě. Ale on už v podstatě nemůže plnit ani jednu funkci, protože
my dva už jsme o tom mluvili a psali se o tom články, že ten VK chce poškodit SPD. Takže on teď, aby neupadl v podezření, že tomu tak je, tak by naopak třeba měl mlčet. A on nemůže, on si nemůže pomoct. On tam prostě něco musí udělat. Nějakým způsobem tu stranu poškodit. A potom, když už nemá zase o čem mluvit, tak mluví o židozednářích nebo o židech jako takových. Jo? Je to tak, ano. A nic se mu nestane. Jo? Takže je to celý takový podivný s tím člověkem. Je to podivný. Vážení přátelé, můžete volat na pana Doležela dotazy. Telefon mám zapnutý s telefonním číslem 731 720 756. A tady vemu, pane Doležele, SMS-ku. Je z Anglie. Dobrý večer do studia. Zdravím vás, Vladimír, i pana Doležela. A chtěl bych se pana Doležela zeptat, jestli je to taková jenom hádanka. Jestli v které dvě věci jsou v našem světě nekonečné. Ta první je vesmír a to druhé je naše lidská blbost. Dále jsem se chtěl zeptat dneska, že se budeme bavit o politice a volbách do Evropského parlamentu, tak třeba někdy příště. Se chtěla zeptat jeho přítelkyně nebo manželka, až se budeme bavit o té zase o tom spiritualismu, že by to poslouchala. Takže na ty duchovní věci, takže abychom dali avízo, že by to poslouchali. Tak děkuje pan kamioňák Václav za pořad. Tak to nebyl dotaz, jenom takové sdělení. Tak dále. Když budu... Ano. Povídejte. Ne, já jsem myslel, že chcete ještě něco dodat. Ne. Ono v podstatě můžeme, oni lidi mě hodně píšou, aby jsme mluvili o tom CERNu a tak, ale vzhledem k tomu zase bohužel, že, ne, nebo bohu díky, nebo já nevím, jak to mám říct, jsou teď volby vlastně do toho Europarlamentu, tak lidi musí ještě vydržet. Příště budeme mít třeba víc času na tyhle ty spirituální a ezoterické věci. Ano, ano. Teď bychom se spíše měli věnovat opravdu těm volbám a jak jsem říkal, já jsem na svůj Facebook to nenapsal, ale a tak právě proto to teď řeknu a znova to zopakuju lidem, jestliže poslouchají aspoň ty 3-4 posluchači. No, je jich tady hodně. Co já mám. Tak já podporuju SPD a já podporuju pana Okamuru do Evropské unie za europoslance. Takže to je můj názor. Já taky. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Stište si rádio, prosím. Stište si, prosím, rádio a můžete hovořit. Dobrý večer. Tady Eva Svobodová. Dobrý večer. Chci vás jenom pozdravit. Dobrý večer. My jsme tady z malé obce, jako na Vysočině. Je nás tady 50 celkem. No a zatím jsme volili 3. Jeden komunista a 2, který já a ještě sousedka Tomi Kamuru. Jo. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Takže z 50 jste byli volit jenom 3. Zatím 3, Tak to je z 50 lidí, jako jo, no. Tak uvidím, jak to bude vypadat, no, ale nevím, jako vidím to docela špatně, protože lidi nezajímá to, co se děje, nebo vlastně o tom ani neví, protože sledují ty televize, ty blbý seriály a tak dále, no. Uvidíme, jak to bude vypadat dále, ještě zítra, nebo něco, ale každopádně vás chci pozdravit a pane Kapale a pana Doležala a strašně děkuji. Vám fandím všem, jako sobě taky samozřejmě, no, takže mějte se hezky a děkujeme. To jsem chtěla říct, že takhle to je. Děkujeme, no. Naschledanou.
Nashledanou, děkuji. Děkujem. A to je, pane Doležele... Ano, to bylo takový oznámení. No. Ano, ale to je velice důležité. Tady se totiž i z mainstreamu razilo takové heslo, že ty volby jsou v podstatě nedůležité, že si to tam udělají stejně sami právě proto, aby se tam nedostali ty vlastenecké strany. Tady mi napsala posluchačka Ivana, že na Aeronetu psali, že Wilders získal podle exit polls jenom 4%. To by bylo špatné, píše posluchačka Ivana. Víte, paní Ivano, výsledky oficiální budou Evropskou unii oznámeny až v neděli večer v 11 hodin, tedy ve 23 hodin. A do té doby tyto zprávy musíme brát jenom s rezervou. Já jsem přesvědčený o tom, že to je zase jenom hoax, že ten výsledek bude trošku lepší pro toho Wildersa a uvidíme. Tak, ale dotaz, jestli ještě se ptala paní posluchačka Ivana, jestli jsem viděl včera super debatu na ČT1, že Tomio Okamura byl věcný a všechny tam umlátil argumenty, včetně ten nepřátelské komentátorky Vitovské. Paní Ivano, já jsem včera vezl domů po pořadu paní Lenku Procházkovou a vrátil jsem se, bylo asi 11:15 noci, takže jsem to neviděl. Tak to nebyla otázka na pana Doležala. Tak tady se podívám na další otázku na pana Doležala. Dobrý den. Pane Doležale, jak vidíte ovlivňování myšlení lidí teď před volbami a nejenom před volbami, ale vůbec všeobecně? Jak to dělají a jak se tomu můžeme bránit? Ptá se posluchač Martin. No, já jsem o tom před chvílí mluvil tak trošku už, jakým způsobem to dělají. Teď třeba to dělají těma programama, které, samozřejmě, že to dělají nejen to, co je z mainstreamu, to je vlastně přímý ovlivňování a nepřímý ovlivňování je, víte, třeba vám pustějí cokoliv vlastně v televizi, když to není vyloženě politický, tak vám pustějí pesimistické filmy nebo filmy s námětem vražd nebo násilí nebo něco takového. Ano, ano, ano. A když chtějí ještě jiným způsobem ovlivnit, aby to nebylo, aby normální lidi vůbec na to neskočili, tak vám ukážou, jak, což jsem si všiml, že je oblíben téma vašeho Blesku, kde píšou o nějakém člověkovi, který mučí buď to psy, nebo mučí kočky, kolik jich zabil, jaký jsou za to tresty a tak dále. Ono je správné o tom mluvit, já to neodsuzuju, je to v pořádku, ale víte, za vším nic není náhodou. Takže víceméně jako teď třeba znova tam byla další zpráva, kterou na tom byla. Myslím, že to bylo na Blesku, že v tom Holandsku vyrobili takovou kapsli, kde když je někdo starý nebo nemocný, takže si do ní může vlézt a zabít se. Jo? Jako sebevraždu spáchat. Takže to jsou všechno takové skvělé zprávy, které určitě pozbuzují lidi k životu nebo ke správné volbě a tak. A teď do toho proložej. Lidi si musí uvědomit, že je všechno absolutně perfektně řešen. Viz Česká televize, která plánuje, dejme tomu na měsíc, na měsíce dopředu pořady, které budou. To znamená, oni, a vy byste to dělali taky. Já vždycky říkám, suď někoho podle sebe, jak bys to dělal ty, a přijdeš na to, dá se na to přijít. Jak myslíte, že proč byly pětiletky třeba ty plány? Že se zhruba určilo, co bude a pak se to dolaďovalo. To je i v tomhle případě ovlivňování lidí. Oni vám nejen to, co vám řeknou na televizi, nebo vystoupí tady ten slabomyslený, jak se jmenuje z ODS, Lang, a řekne podříznout prezidenta. To jednak, rozumíte, nejenže je to trestný čin a
pozbuzování trestnému činu, ale i to ve vás nechá takovou, jakoby ve vaší duši takovou jizvu, takovou nejistotu, jak to vlastně do budoucnosti budete řídit, protože ten prezident už nemá takovou, takovou vznosnou auru, jako, že je to prezident, že je to ctěný člověk, nebo něco takového, ne. Už ho podříznout jako svini. Už ho vlastně přirovnali ke svini. Ano. A s hlavou porážkou. Takže to jsou všechno tohleto ty politický, teda psychologický přirovnání, a to jde po všech stranách. A pak je ještě, když jde o něco víc, jako jsou třeba eurovolby, tak přispějou i na počasí. To znamená, dejme tomu tam, kde bude, co je pro ně krizová zem, dejme tomu, že krizová zem té Evropské unie, unie bude v současné době, dejme tomu Portugalsku, tak nařídějí počasí takovým způsobem, aby tam hodně dělo, aby lidi nechtěli chodit k volbám, aby se báli, ono to dvakrát k optimismu neprospěje, když koukáte ven a buší vám tam ty velký ledový vločky, nebo jak se tomu říká. Kroupy. No, takže kroupy, no, ale i větší. No a takhle to promíchají a celková ta psychologie potom působí na vás ze všech stran. Déšť, televize, Mr. Lang tady podřízne prezidenta. Ono je to těžký. Víte, pane Doležele, ono to máte pravdu. Takovým. Máte pravdu. Když byl hlasování o Brexitu, tak psali na britském tisku, teda já jsem to čet na internetu, že tam bylo takový silný liák po celou dobu toho, těch voleb, toho Brexitu, toho referenda, že ho Britové nepamatují desítky let. A skončil ten termín toho Brexitu, toho referenda, a přestalo pršet. Velice zajímavý. Ano, já tomu věřím. Já tomu věřím a já to říkám proto, protože to vím. Protože už jsem si toho všimnul. Já už jsem to zaregistroval, protože takovýhle věci registruju. Mm-hmm. A píšou o tom, když jsem viděl, musíte si pamatovat z léta, jak byly u nás požáry. Ano. Jak tam schořeli tadyhle u nás v Kalifornii baráky tím způsobem, že schořel baráka, u něj stromy a zahrada byly neporušeny, nepoškozeny. Ano, viděl jsem. Jenom rozteklý auta tím teplem a tak. Takže já myslím, to nemusím nikomu vysvětlovat nějaký chemický vzorce, aby věděl o tom, že to taky není normální. Tady i pro normální lidi vodítkem by mělo být to, že nejsou věci, které jsou normální. Rozumíte? Oni, aby vám, myslím tím lidem, to je to, co s váma i teď dělají, nejen Evropskou unii, ale nejen sebevraždama, nejen tím, co pouštějí v televizi, jak vás programujou těma soutěžema, kdo přežije, válka trůnu a tak dále a tak dále. I ty programy, které jsou, když si všimněte, co pouští česká televize, půjdu jenom českým televizi, to jsou nesmyslné pořady. Už nic nemá tu kvalitu těch takzvaných komunistických pořadů, kdy jste měli Menšíka nebo whatever, nebo těch herců, který teď už v podstatě vymírají. Ano, je to pravda. Tak nic z toho není. Všechno je jenom takzvaně prozatímní. Vy nemáte žádnou kvalitní star. Oni vždycky udělají, to už přecházím trošku do toho spirituální sféry, do toho satanismu. Oni nechají nikoho vyletět vždycky. Buď to tím, že je sprostej, nebo přemír sexuality, nebo že napadá určitou složku, nebo podporuje pedofilii, které za chvíli budete mít asi normální, že je normální, když 60-letý chlap bude mít za ženu 5-letou holčičku. Já si myslím, že to normální není. A oni to pomalinku takhle tlačej. To je... To už bychom přešli k satanismu, ale to je jenom ukázka teda toho, co se děje. A to samé je v politice. To znamená, že působí těma
tímhle všema vlivama, to znamená jak počasovým, tak plánovanýma messagema neboli vzkazama, který si ani neuvědomujete, což byl zářný příklad, teď vám můžu věc to, co řekl tenhle. To, nemyslete si, to není jenom urážka, to je zanedbatelný to, co řekl. Ale to, co to znamená. Jako já ho konečně můžu i převést v budoucnosti na váš program, když budete chtít. Tady jednoho pána, který utek z Nizozemí nebo odkud z Finska do Španělska, ten o tom právě mluví. Jaká je známka třeba, víte, jak jsou atentáty nebo teroristické útoky? Ano, to je samozřejmě. Tak víte, jak poznáte u obětí, že je to nahraná teroristická oběť? Víte, jak to poznáte? No, protože se hejbají. No, to taky. To je zjevné, to jste řekl pravdu. Ale i když se nehejbají, že mají sundan boty, jo? Nebo že ve faci, jak byl ten trak najel do ten nákladák do lidí, ano. Kde tam leželi, teď ukazovali tak poházen boty, jo? Že byly. Okay, to bývá pravá, ale i levá to může být. A tak, takže podle toho, samozřejmě, ono není důležitý, co kdo řekne, ale ta psychologická potom reakce lidí, ta je důležitá. A jak vidíte, na dnešní případ Tereza May, když už nikdo je nepotřebný, no tak zrezignuje anebo umře, že jo. Takže takhle je vedená současná politika toho celosvětového One World Order. No, a teď je samozřejmě otázka, jestli se hold Putinovi podaří tohleto, dělá to zatím šikovně zvadom. Ale nemyslete si, o čem se bavíme, o politickým dění, nebo to, co hrajou na televizi, nebo počasí, už nic z toho není normálního. Co se vám bude zdát, ne, já vám to řeknu takhle, co se vám bude zdát, že není normální, tak skutečně normální není a nikdy nebylo. Oni se vás k tomu, myslím, ten celosvětový řád se vás k tomu snaží navést. Rozumíte? A všechny, v podstatě, co jsem si všiml, nové zákony, které máte u vás, tak který vlastně nedávají smysl, smyslný nejsou. A jsou řízeny právě tím celosvětovým hodem. To vemte i tu podporu toho LGBT community, toho společenství těch lezeb a tak dále. Já si taky nemyslím, že to je normální. Já neříkám, že to nebylo vždycky a vždycky to bude, ale není to normální. Nemá na to ta society brát ohled, jakože je to něco normálního. Já neříkám, je to, ale jako musí, když vám to řeknu, normální to není. Zrovna tak není normální pedofilie. To taky není normální. Jo? Takže ať se vám, když to řeknu, popravdě nikdy nemuseli být v minulosti, téměř nikdy nemuseli být já nevím, třeba ze starého Říma, nemuseli být vyloženě ve všem, protože ty lidi měli morální kompas. Ty nepotřebovali zákony k tomu, aby věděli, co je špatně a co je dobře. Aby věděli, že je špatně, když chodí pedofil s malým dítětem, nebo když mu je dají do rodiny. Teď vám nabourávají i rodiny. Teď rušejí vlastně základ všeho lidství, to znamená rodinu. Ano. To je ten základ, čeho se snaží docílit. No. Ano, snaží se zničit asi rodinu. Ano. Pane Dolešale, máme tady další dotaz a ten je přímo účinný na vás. Ptá se posluchač Pavel. Dobrý večer. Pane Dolešale, mohl byste vysvětlit, proč se v tolika častých případech stává, že ve Spojených státech studenti vystřílí své spolužáky nebo kantory. Tady v Evropě zatím se to v takové míře, jako ve Spojených státech, neděje. Čím to asi podle vás je? Posluchač Pavel z Prahy. Ano,
Ano, no tak rozhodně to není tím, co si lidi myslí. A je to velice jednoduchý. Já si myslím, že co teď tvrdili, já nevím, jaká byla poslední statistika, že snad každej, včetně dětí, já nevím, do kolikátýho roku, do 5 let nebo tak, používají opiáty jako léky. Jo. Tady předepisují opiáty jako léky. Ano, ano, ano. To znamená, to jsou tak silný opiáty i pro ty děti, hlavně pro ty děti, protože ten jejich imunní systém tak nepracuje v tomhle případě, že si na to navyknou. No a když vám je seberou, no tak začnete bláznit. Já nevím, jak u vás, ale tady je to evidentní, že lidi začínají blbnout. Jo? Tady taky. Tady já mám příklady, které můžu uvést, já nebudu jmenovat. Tady je třeba jeden prášek tomu, co říká Ederol. Jo? A ten je vysoce návykový. Potom, co jsem slyšel, se klíruje mind, jako se vám úplně vyjasní, mluvíte perfektně, lepší uvažujete, lepší artikulujete. Takže lidi ho berou, protože všichni chtějí vypadat jako, že jsou akademici. Jo. No jo, ale potom je těžký z toho, když chcete z toho dolů odejít, tak se to 99% nepodaří. Musí to už do konce života brát, aby se nezbláznili. A nebo se zblázní. No a to je případ u těch dětí a u tohohle toho dotazu. To je, protože ty děti, tak zaprvé máte každý druhý manželství rozvedený. Což nemyslím, že je moc dobrý pro dětskou psychiku. Je to velice škodlivý a ty děti blázní a blázní oprávněně. A konto toho, když jsou z rozvedených manželství, jim předepíšou opiáty jako léky. Takže to vám zlepší a udělá růžový svět na 2 měsíce, ale potom to všechno po 2 měsících naopak zhorší. A ty děti, které jsou ovlivňované taky subliminálníma messagema, to znamená, koukají na televizi, kde v pohádkách střílej, nebo si řežou hlavy, nebo vypichují oči, nebo jsou v satanistickém spolčení, který se rozmáhá všude, no tak se jim potom nemůžete divit, že se takhle chovají. No a že ve Spojených státech, no protože tady to je kolébka, toho, co se bude dít i u vás, je to vlastně začátek, nebo už jste, já nevím, v jakém stádiu, to jsou drogy, hlavně drogy. V první řadě jsou to drogy a v druhé řadě jsou to potom rozvedená manželství a rozbití rodiny. Teď já se dívám u vás třeba na ten, že mluvím o tom, furt o tom Blesku, časopisu. Tam je okolik, když se rozvedla se slabomyslným 60-letým bohatým člověkem, kolik dostala peněz, nebo jestli má větší prsa než ta druhá, která je vyfocená, nebo kdo si z elit koupil, takzvaných elit, oni jsou to úpadkový lidi, ale říkají si elity, jaký si koupil auto, nebo jaký má velký barák. A když vám dávají furt takovýhle vzory a drogy, tak nejde, že máte pocit, jako my starší, pocit méněcenosti, že jsme nedokázali to, co oni nakradli. Oni o to přijdou, ale to oni ještě nevědějí. Ale víte, jaký pocit z toho musí mít ty děti, a odzvlášť ještě z rozvedených manželství. Já si myslím, že to je zcela zbytečná otázka, jak říkám. To, co si myslíte, že není normální, tak to je pravdou a normální to není. No. Tady mám další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Zmíněnou včerejší předvolební debatu z Národního muzea jsem sledoval a celý záznam mohu dodat. Bylo tam mnoho blábolů, ale první místo stupidity vyhrál Pospíšil z TOP 09, když za největší hrozbu pro Českou republiku označil Rusko okupující Kypr. Co byste řekli o takovém exotovi, co má bohužel vliv na vrcholovou politiku v České republice, a kdy toto plácá v televizi? Vím, že to je neuvěřitelné, proto jsem důkaz
zaslal i mailem. Díky, Jirka z Pardubic. Jirko, díky, já se na to podívám. Pošlete mi to teda, jestli jste mi to poslal, tak se na to zítra podívám. Pane Doležele, co říkáte tomu, že pan Pospíšil, dříve ODS, teď TOP 09, tak si plete Krym s Kyprem. Co tomu říkáte? Tohle to je vrcholný politik České republiky. Ale... No, a takový tam jsou třeba. To máte pana Langa tady z ODS taky Novotnýho. To je výkvět národa, jak by se to řeklo. To jsou, nic lepšího nemůže být. Oni tam nic, chápete, to je zase záměrné. Lidi se ptají, dejme tomu na ovlivňování. To taky není náhodou, abyste si mysleli. Proto ta potažmo Evropská unie, která hledá potom politiky v jednotlivých státech, nebo volí politiky, nebo je zve na školení, nebo do Evropské unie, do Bruselu a tak, kde jim dává zadarmo luxusní hotely a oni dostanou za přednášku, já nevím, $50,000, tak to není náhoda. Oni si vybírají tyhle lidi záměrně, chápete to? Jak chcete vy ovládnout chytrýho člověka? To neovládnete, protože je chytrej, ale blbce ovládnete. Ano, je to tak. S prominutím, že říkám blbce. Takže takový lidi oni potřebují. Jako, jak tohle třeba může říct Lang o prezidentovi, nebo že si splete, no tak může se říct, že se splet, že se přeřek. I když tomu tak není samozřejmě, ale to je zase politika pro politiky. Já osobně, kdybych něčeho chtěl dosáhnout, tak si taky takovýhle lidi vybírám. Já nestojím o nějaký chytrý lidi, aby mě soupeřili a vlastně kreščenovali, ptali se, jestli to, co dělám, je správný, nebo moje rozhodnutí jsou správný. Já chci jenom takový, který mě přitakají a kteří řeknou, že jsem skvělý člověk. Já o přemýšlivých lidí nestojím. A to je vlastně základní politika té Evropské unie. Ona podporuje takový politiky a takový strany v tom státě pomocí čeho? Ptáte se? No pomocí těch neziskových organizací, které tam máte. Chápete? Nic není náhoda. To je všechno dopředu naplánovaný. A není to teď naplánovaný. Teď, čím my, nebo respektive vy se potýkáte ve svém státě, to bylo naplánované v 70. letech. Ano, máte pravdu. Uzákoněn pádem a nastolením kultu Havla a v 93. to bylo prostě všechno zlegalizované. Takže to nic z toho není náhoda a nic není, co se děje teď. Všechno je přesně a dlouhodobě naplánované. Ano, máte pravdu, všechno je přesně a dlouhodobě naplánované. Já jsem třeba četl materiály, které vyšly v novodovém samizdatu, zdá se říct. To znamená, že to nikdy neotiskli, ale běhá to po těch alternativních mailech od člověka, který se tím zabýval, tak ten tam analyzoval, že v podstatě tohle, to, co se teď děje v Evropě, tak prvopočátek je v 65. roce, když se sešli politici evropské, tehdy to bylo EHS, Evropské hospodářské společenství, a OPEC, tedy představitele států vyvážejících ropu, a ty se dohodli na spolupráci. Výhrůžkou na ty evropské politiky byla ropná krize ve Spojených státech. Pak přišla i sem. A od té doby ty evropští politici v podstatě skáčou, jak ty Arabové pískají kvůli té ropě. No a oni tím tam tenkrát za dodávky ropy pokrývajících evropskou spotřebu pohonných hmot slíbili, že budou v Evropě přijímat uprchlíky, tedy jejich občany, arabské a africké. A to se právě, bylo to postupně naplánované a to se děje teď. Takže máte naprostou pravdu, pane Doležele, to potvrzuje. Ale mám tady na vás další dotaz. Co říkáte na provalenou aféru se zkreslováním statistik vražd, znásilnění a dalších závažných trestných činů v Nizozemí,
kdy byla manipulována data ve snaze zastřít dopad migrace? Ptá se Jirka. No, panu Jiřímu, abych odpověděl, no tak to je přeci evidentní, co tomu říkám. Zase říkám, pravidlo, co si myslíte, že není normální, tak normální není. A zdá se vám divný, tak divný je. No tak samozřejmě, že to budou dělat, že budou zastírat, přeci vám neřeknou, že vám neřeknou, že vám někdo znásilnil ženu a že těch znásilnění nebylo 10, ale bylo jich třeba 50 tisíc. To je normální, jako Švédsko se oficiálně, aspoň tady se to píše, rozpadlo jako stát. Ano. A že to je naplánovaný, no, tak jak jste říkal, to je, ale to je naplánované daleko víc. A ten prvotní plán, jak už jsem říkal, a to se snažím opakovat, aby si to lidi uvědomili, ten vzniknul 1781, kdy to psal právě Albert Pike Giuseppe Mazzinimu, italskému revolucionáři, tak psal ten dopis, kde všechno bylo popsané. Já jsem ho přeložil, můžu jít na Facebook pod Albert Pike, je to česky napsaný. Tam si ten dopis můžou přečíst, já jsem vám ho taky, myslím, posílal. Ano, v nějakém pořadu. Tak tam je to všechno daný, jak se povede takzvaná třetí světová válka. Úplně do detailu to tam popsané, že bude nespokojenost, že lidi se budou bouřit, politici, že budou uplácet, že už nikdo ničemu nebude věřit, náboženství, že chtějí, aby se vymítilo navzájem muslimové a židové a křesťanská víra na druhé straně, aby vzniklo, aby lidi přestali úplně všemu věřit, aby byli v totální beznaději a už nevěřili ničemu. No a pak bude, samozřejmě do toho půjde to, o čem jsme se bavili, to znamená 5G, respektive 6G a internet všeho všude, budování třetího DNA, DNA, to všechno ze vším souvisí. To bude konglomerace, která pomalu, to bude takový ten pomalej nátlak na ty lidi, aby přestali přemýšlet a tak dále, stali se totální otroci a pak se jim nabídne ta Luciferova doktrína, který jsem mluvil, neboli tomu, čemu věřit mají. Ona se napřed udělá se problém a pak se těm lidem nabídne řešení, co by měli dělat, aby tohle všechno, co nechtějí, aby to zmizelo. Takže oni vytvářejí ty problémy, oni vytvářejí ty krizové situace uprchlíků, oni vytvářejí ty problémy s počasím, oni vytvářejí ty veškeré problémy, no a potom, až toho lidi budou mít dost a nebudou vědět, kudy kam, tak vám těm, a myslím, lidem nabídnou vyřešení toho problému. Ano, ano, ano. To ano. Je závěr všeho toho, co se děje teď. No. Je to tak. A k tomu se ptá paní Ema. Dobrý večer, pánové, pane Doležele, kromě NVO, jaké síly za tím zničením naší civilizace podle vás stojí? Děkuji, Ema. Paní Emo, rád bych vám to řekl, já to nevím. Já se domnívám, že něco vím, ale abych mohl na tohle odpovědět, jako když budete vědět, čemu se bránit, tak se můžete bránit. Jestliže to nevíte a nevíte, z které strany na vás kdo zaútočí, tak se nemůžete bránit a bránit úspěšně hlavně. Jo? Proto se dělá vlastně to, co dělá pan VK, že odbočuju, že vystupuje pod rouškou vlastenců a vykřikuje a doufá, že píše nějaký hesla tak ze stranou na věčné časy, ale přitom dělá záškodnickou činnost, že pracuje pro někoho jiného a pro něco jiného pracuje. Rozumíte mi? To je ono. To znamená, když vy víte už, jako my máme, co jsem jim chtěl vlastně říct, je, že už víme, jakým způsobem bojovat a proti komu bojovat, a oni, aby mohli určovat a ovlivňovat lidi, tak musí mezi ty lidi jít a založit něco, co je podobné v tom, jakým kterým směru a manipulovat to. To je v tomhle, tohle, o čem se ta paní ptala, to je daleko závažnější věc. To je k čemu to všemu vede. A já si myslím, že tady už se budeme dostávat ne do sféry lidský,
americký, to znamená takzvaného New World Order, ale i ten je řízený. A musí něčím být řízený, protože samozřejmě tady, kdo to řídí, to je absolutně geniální. Tohle člověk nemůže vymyslet, absolutně ne. Já, když se tím zabývám a přemýšlím o tom, respektive třeba jezdím za určitýma cílama, abych to zjistil, furt mi to není jasný, já už jakou dobu, to, kolik let, to desítky let, furt nad tím přemýšlím a každý den nad tím přemýšlím. Ještě jsem to nevymyslel. A zase, kdyby náhodou se to podařilo vymyslet, a věřím k tomu, že to někdo ví, tak víte, jako třeba všichni lidi mají rádi Pjakina, analytika ruskýho. Výborný člověk. Ale ten taky mluví o globálním prediktorovi. Ano. Já se vás všech ptám, kdo to je, o čem to mluvíte, o čem on mluví. On to taky neví. On to vysvětlí, nebo vysvětlí se to, že jsou to rodiny, které odjak živa historicky manipulují lidstvo, že jsou to bankéři. Ne, ne, ne. To nefunguje. To není pravdou. Tady musí být něco, nebo někdo, kdo zaprvé nemá časový omezení, to znamená, nežije jeden život, nebo a tak dále, ví, co se bude dít, když udělá tohle, a pak dělá to, co bude třeba ve vínu nebo v té společnosti za, dejme tomu. Takže tohle to je daleko složitější věc, a když vám někdo řekne, že to ví, tak já vám řeknu jednu pravdu, a to je ta, že lže. Že ten člověk lže, protože to nikdo neví. Jo? Tak tady mám další asi dotaz. Dobrý večer, mám jen takový dotaz ohledně voleb. Do Evropské unie mohou volit i muslimští přistěhovalci? Musí mít trvalý pobyt? Nevíte, jak to je? Děkuji a pěkný večer. Eva Stišnova. Paní Evo, vysvětlím já. Mohou volit pouze občané, kteří mají příslušnost ke státu v Evropské unii. To znamená, že třeba ti muslimští přistěhovalci, kteří žijí už druhou generaci v Německu a ve Francii a všude jinde a mají německé, francouzské nebo jakékoliv občanství státu v Evropské unii, tak samozřejmě volit mohou. Ti ilegální imigranti, kteří nemají dosud, a těch je většina, občanství těch, který států, tak volit nemohou. Tak mám tady ještě jeden dotaz. Ano, no, hezky řeknu, ještě dodal pro paní Evu to, ano, že v případě, že by jim ty volby nevyhovovaly, tak udělej ještě jedny. Jo, jako v tom Brexitu. Takže ono je to jednoduchý. No. Ale OK, pokračujte. Takže tady jenom ohledně toho falšování těch dat, tak mi Jirka posílá, že podal demisi náměstek ministra spravedlnosti Nizozemí, který byl zodpovědný za falšování dat kriminality. Tak snad to podpoří Vildrse, uvidíme, jak to tam dopadne. Ale zase jsme u toho, pane Doležale, na závěr. Kdo je odpovědný za chod toho ministerstva? Ministra nebo náměstek? Ale minister nerezignoval, rezignoval náměstek. A to je klasické. No, já vím, ale samozřejmě, že to není ani jeden, ani druhý. Víte, jako byl za komunismu, byli politický kádři? Ano, vím. Takový, který byli nadřazený vlastně jak který politický strany, straně nebo ministerstvu, který rozhodovalo, eventuálně STB nebo a tak dále. Já s tím mám zkušenosti určitý, tak to samé existuje ve všech státech. O tom jsme ještě nemluvili, o tom můžeme promluvit, ale to jsou ty nebo ti, kteří rozhodují. O tom, jako vy máte ministry a tak dále, ale když poruší nějakou linii, která je držená se záměrem a musí být dokonaná, tak odstoupí, i kdyby, jak třeba že vám zasadí obilí místo řepky olejný, no tak i když ho mají strašně rádi
a zdraví paní Merkelovou v předklonu, tak bude muset odstoupit anyway. Proto oni držejí třeba furt při životu tu aféru, takzvanou aféru Čapí hnízd. On si těch Čapí hnízd může udělat, tu matku, jaký má, si může udělat v každém státě Evropy jedno, kolik má peněz. On nepotřebuje. Ale oni ho držejí tou aférou pod kontrolou. Ale to už o tom už jsme taky spolu hovořili. To všichni víme. Takže, asi tolik tomu. No. Pane Hrdonešele, máme po 22. hodině. Já vám moc krát děkuju, že jste si udělal na svobodné rádio čas. Příště se zase domluvíme na tématech, které napíšeme do programu, aby se na to mohli posluchači připravit. Takže díky, že jste si udělal čas a přeju vám, ať se vám ve vaší práci daří co nejlépe. A hlavně zdraví. Já zdravím, přeju dobré noci a přeju dobré noci těm čtyřem posluchačům, co mě poslouchali, a skutečně už přejdeme i ke spirituálním tématům v některých, nebo aspoň částečně v některým z příštích pořadů. Protože už bude po volbách. Dobrou noc a díky. Tak vážení přátelé, to byl dnešní pořad s panem Doležalem z LA. Já se s vámi ze studia Beta taky loučím. Přeju vám všem, kteří jste ještě nebyli u voleb, stejně jako já, protože chci jít volit až v sobotu, aby tam ten můj lístek nebyl přes noc, abyste měli šťastnou ruku, a přeju vám klidnou dobrou noc.